Strana 40, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte potřebné údaje, změřte a vyčtěte z mapy, kolik kilometrů a metrů měří ve skutečnosti uvedené vzdálenosti. Tak z metry už máme zkušenosti, ale pozor, nyní se po nás ještě chce převádět na kilometry. Takže města, jak jsou vzdálená. Takže asi si to poměříme. Nejdříve všechno. Líbov, pustí měř. Líbov, pustí měř. Jo, jeden centimetr na mapě. Já si to sem hlesem zapíšu. Lhotka, Líbov. Lhotka, Líbov. Takže to je takhle. Čtyři centimetry. Líbov. Adimov, pět centimetrů vzdálenost na mapě, že jo? A lhotka a dímov, takže takhle. Kolik? Dva, tři? Dva. Tak máme změřeno vzdálenosti, změřený vzdálenosti na mapě a jdeme nyní pracovat s měřítkem a nezapomeneme, že se po nás chce, chtějí metry a kilometry ve skutečnosti. Tak jeden centimetr na mapě rovná se, a teďka z vyčtu, 400 tisíc centimetrů ve skutečnosti. No, a já se dívám tady už v tom Ačku, už mi to k něčemu je. Takže na metry, nejdříve půjdeme na metry. Kolik to je? Tak, jak to zjistím? Jeden metr 100 cm rovná se, takže metr je 100 krát větší jednotka, takže jich bude méně, takže dělíme s tém. Tohle by byly decimetry, tohle jsou centimetry 4000. 4000 metrů a já si to sem začnu teda psát. Vzdálenost mezi městy Líbov a Pustiměř je 4000 metrů, ale oni se ještě po nás chtějí kilometry. Jeden kilometr rovná se 1000 metrů, takže tohle je jasné 4 kilometry a já si to tady zrovna napíši k tomu. Tak teď jsem zjistil, tu vzdálenost mezi městy Líbov a Pustíměř a Duna. Lhota Líbov, to je 4 cm. 1 cm, 4 000 m, 4 cm, 4x více, 4x4, 4, 16. Takže v metrech je to 16 000 m a v kilometrech 16. Kilometrů, já si myslím, že začínáte chápat. C. -čko líbov a dímov 5 cm. Takže spočítejte metry. 1 cm, 5 cm. 5 x 4, 20, ale 5 x 4, 1020 tisíc metrů. A já jsem vlastně předtím vypočítal ty kilometry. Převedeno na kilometry 20 km a D. -čko. Tak a už mě to jenom nadiktujte. Na mapě vzdálenost 2 cm, takže ve skutečnosti v metrech 8000 a v kilometrech 8 kilometrů. Tak a rychlá, rychlá kontrola. 4, 16, 20, 8. Vezvládny. Takže já si myslím, že jsme zvládli převádění měřítka z mapy do skutečnosti. No a myslím si, že, že jsme mohli tohleto pochopit a že je to velice zajímavá látka, především praktická. Až někde půjdete, tak mějte sebou pravítko, na mapě je měřítko a můžete si podle toho, Zjistit, jak daleká cesta vás čeká, nebo také, kolik jste už ušli.